Do akého štýlu si sa dnes rozhodol upraviť vlasy finalistom, finalistkám a hosťom? Dneska sme česali také messy desi do doly. Zuzka má taký, vidíte, taký stapačí, taký nedbalý look. Alebo Denise Dvořákovej som robil krásne, vyhladené, luxusnú fúkanu. Finalisti budú mať jednotný účes? Áno, finalisti majú vždy také krásne, jednoduché, čisté, jemne vlnité vlasy. Ďakujeme. Aký make-up a líčeb ste dnes sa rozhodli zvoliť pre finalistov súťaže? Tak sme dostali tu najlepší kastu lidí, mladí holky, takže chtělo to hodně citlivě, pleť, takže hodně jemné barvy, fresh, takže dá se říct skoro nic, což je tak jako největší umění a dokonalá pleť, která si myslím, že je ten největším předpokladem k tomu být tvář elitu. Děkujeme pěkně. Krásný ty rysy hlavně, že jo. Děkujeme.